na tomhle povrchu. Martina Dubovská. Se 12. místa po prvním kole před závodem trénovala v Itálii 3 dny s chorvatskými soupeřkami Popovičovou a Lutičovou. Tak úvod skvělý, navýšila svůj náskok. To je rovinatá část, ty Martině jdou, sice v prvním kole ten závěr úplně neměla ideální, ale teď to vypadá, že si je sebejistá a že je potřeba si teď pohlídat tuhle prudkou část. Teď už jsem přišla v té prudké pasáži o půl vteřinky, je srovnána s Aronsonovou Elfmanovou a musí se znovu rozjíždět, ale tady to půjde. Teď to je ta pasáž, to je potřeba nechat liže kouzat tady v té průjezdné bráně, tu projela skvěle. Teď si vzít rychlost z té prudké části. Martina Dubovská, sezónní maximum, 13. místo v Killingtonu, kariérní maximum, 6. místo v Levi. Předvádí poměrně kvalitní jízdu, myslím, že... Martina Dubovská je třetí za Hanou Aronsonovou Elfmanovou a Minou First Holtmanovou. V tuto chvíli propad o 2 místa. A ten atak sezónního maxima není jistý, protože po prvním kole byla 12. teď